Rybáři z Chodova a blízkého okolí přišli o svou oblíbenou destinaci. V březnu letošního roku se totiž začala vypouštět Tatrovická přehrada, aby mohly být provedeny potřebné opravy na výpustním zařízení. Opravy, které plánuje Sokolovská uhelná už od roku 2015, kdy byla provedena kompletní prohlídka celého vodního díla postaveného v letech 1966 až 1969, by měly probíhat až do konce roku 2017. Podle ředitele divize zpracování společnosti Sokolovská uhelná Pavla Homoly se vymění uzavírací armatura a stávající potrubí na spodní výpusti. Práce také proběhnou na vtoku do spodní výpusti a opravy se dočká i bezpečnostní přeliv. O slovení ryb z této lokality se postarali rybáři z Českého rybářského svazu místní organizace Božičany, které míry slovených ryb mile překvapily. Výjimkou nebyly 50-centimetrový líni, 6-kilový kapři nebo 10-kilová štika. S napouštěním se začne v lednu 2018 a už v měsíci květnu by měla hladina dosahovat zpět na svou obvyklou úroveň.